Krajina a víno. To je název speciálního semináře, který pořádalo vinařství Spielberg v Archlebově. Zatímco první část byla věnována odborníkům, ta druhá byla určena veřejnosti. Nechyběla ani degustace vín, během které mohli lidé ochutnat vzorky ze 17 míst právě moravského Toskánska. Měli jsme tady, protože jsme ve vinařství, tak opravdu podmínky ve vinohradech tady v této oblasti. Potom změna klimatu, která nás teď jako hodně ovlivňuje, kdy opravdu ty houbové různé choroby a patogeny v té vinici teď řádí. No a taky potom z centrály cestovního ruchu k nám promluvila paní, kdy nám dalo by se říct, že spousta lidí možná ani o tom nevěděla, jaká je možnost spolupráce, propagace a tak dále. Takže opravdu kvalitní informace člověk načerpal. Cílem té přednášky bylo představit činnosti centrály a způsob, jakým spolupracujeme v partnery v území, protože je úžasné, že v místě, kde ten turismus přece jenom ještě trošičku je spící, se dávají dohromady organizace a města, obce a snaží se vlastně o tom tématu vůbec komunikovat. Snaží se vymyslet způsoby, jak se prezentovat a už jenom to je v podstatě krok k tomu, aby se něco rozvinulo. Já jsem měl prezentaci, která se jmenovala Moravské Toskánsko na vinařské mapě Jižní Moravy. A zkoumal jsem, co se tady děje z hlediska vinařské turistiky, jestli je tady dostatek služeb, dostatečná infrastruktura. A musím říct, že i z těch ostatních přednášek jsem zjistil, že nejcennější je ten nápad. Hlavní myšlenkou akce bylo dostat lidem do podvědomí tento malebný region a zvýšit cestovní ruch. Nedílnou součástí byla i výměna zkušeností a názorů. Bylo to výborné, já jsem na takové přednášce poprvé, protože doprovázím manžela, máme malinké vinařství, ale byli jsme pozváni ze Ždánic. Samozřejmě o tím počasí to bylo super a potom o té půdě, protože manžel taky zatravňuje mezi řádkama a tu řetkev tam dává takový... Tak jsem říkal, vidíš, něco tady říkají, co by se mělo dělat a my to děláme. Ve mně zarezonovalo hlavně to, jak moc se otepluje, protože to řešíme i u nás ve firmě. A o to větší mě dává smysl, jak třeba eliminujeme naši stopu oxidu uhličitého. A mega zajímavý pro mě přišel zmínka o těch vinohradech, protože já mám malý vinohrad a zrovna si myslím, že tu esku mám na vinohradu, takže teďka už vím, že to můžu uříznout a budu dobrý. Určitě tady to složení od inženýra Pavlouška, ta složení těch řádků, skladba ve vinohradech v té krajině, kraje vlnitá, jak to skládat od růdy, aby to mělo co nejmenší vliv na zátěž tady těch odrůd a tady. Byla nádherná. Dozvěděli jsme se spoustu nových materiálů, že jo? A taková, bych řekl, inovativní studie je neustále potřeba, kor ve vinařství a jak bylo nastíněno, měli bychom držet pospolu, aby jsme vytrhli vlastně to moravské Toskánsko z celého světa. Za mě i za obec, nebo za tuhle oblast si myslím, že je velmi podstatné, že se to vůbec událo, protože se jednak zviditelní tady tenhle ten prostor, který slouží nejenom podnikání, ale slouží samozřejmě i třeba našim občanům nebo občanům, kteří k nám jezdí a chtějí dělat svatby a podobné věci. Takže to je jedna jakoby taková příjemná věc, že se tohle vůbec událo. Za druhé, ten soubor těch přednášek, které se zde odehrály, má hodně velký přesah. Součástí akce byla také výstava fotografií věnována právě moravskému Toskánsku. Jejím autorem je Radek Severa a obsahem jsou malebná místa Jižní Moravy ve všech ročních obdobích. Hlavně ty snímky jsou teda okolí Čejkovic, protože tady teď degustace vína, tak je tady tematika většinou vinohradu, takže je tato oblast hodně okolem Čejkovic a Bílovic. Dopoledního programu se zúčastnili především místní vinaři, starostové a zastupitelé obcí. Lidé mohli přednášku vidět již podruhé. Ta první proběhla naposledy před 2 lety.